Unitářská akademie. Unitářská akademie. Unitářská akademie. Rádi bychom vám představili Unitářskou akademii. Je to projekt moderního vzdělávání náboženské společnosti českých unitářů. Byla založena v roce 2016, ale tomu předcházelo mnoho let rozvažování a plánování. Než však přejdeme k podrobnostem, dejme úvodní slovo řediteli Unitářské akademie Michalu Kohoutovi. Unitářská akademie je vázána k tradici svobodomyslného náboženství. Kdo chce být svobodný, musí umět převzít odpovědnost, umět se samostatně a v souvislostech rozhodovat. Dokázat sám hledat, kam jako jedinec i jako společenství směřuje. To platí jak v občanském, tak i v náboženském životě. Cílem akademie je přispívat k posilování duchovních hodnot ve společnosti, prohlubovat znalosti a povědomí o liberálních náboženských proudech, různých formách spirituality, ale i o demokratické správě obce a praktických otázkách s tím spojených. Při výukových soustředěních dáváme kromě klasické výuky prostor také neformálnímu setkávání a doplňkovým programům. Důraz klademe na vytváření a upevňování osobních vztahů i na praktickou rovinu spirituality. Snažíme se kombinovat klasickou formu studia s méně tradičními prvky, jako například společné diskuzní kroužky studentů i lektorů, praktická duchovní cvičení nebo workshopy. V rámci akademie jsou nabízeny 2 studijní programy. Základem je program pro laiky, který je určen všem členům se zájmem o vybraná témata. Bylo by skvělé, kdyby se ho postupně zúčastnili především členové laického vedení našich obcí. Určitou nadstavbou je pak program pro zájemce o duchovenskou práci. Studium se skládá z povinných a nepovinných modulů. Povinných modulů je celkem 6 a lze je absolvovat během 3 let. Studium na akademii má být dostupné každému. K zapsání tedy není třeba mít žádné předepsané vzdělání a studium navíc probíhá formou vhodnou i pro zájemce, kteří svůj volný čas nemohou přizpůsobit klasické výuce. Základem jsou 2 intenzivní výuková soustředění ročně. V mezidobí pak studenti pracují individuálně a samostatně pod vedením odborných garantů. Vůbec první studijní setkání Unitářské akademie proběhlo na jaře 2017 v Českém Krumlově. Další se pak konala na Kuksu a v Bromově. Prostě každé výukové soustředění je organizováno někde jinde, zpravidla v moderních vzdělávacích centrech, kde jsou pro takové akce vhodné podmínky i vybavení. Přidanou hodnotou pak bývá historicky či architektonicky zajímavá lokalita, často zapsaná na seznamu světového kulturního dědictví UNESCO. To se týká jak samotného místa konání, tak jeho okolí. Výuková soustředění se konají vždycky v březnu a v říjnu, od středy do neděle. Mimo ně se pak studenti mohou účastnit nepovinných modulů a setkání, formálních i neformálních. Unitářská akademie je otevřená nejen unitářům, ale prakticky komukoliv z veřejnosti. To ostatně vyplývá z unitářské tradice, kde je vítán každý dobré vůle. Studentům jsou k dispozici webové stránky i intranet Unitářské akademie, kde jsou zveřejňovány potřebné informace ke studiu a sdíleny všechny dostupné studijní materiály, ale taky například studentské práce a projekty. Pracovní tým akademie připravuje rovněž vlastní učební pomůcky. Vydává pro své studenty pracovní sešity a skripta. Postupně také natáčíme cyklus videodokumentů o zahraničních unitářských skupinách pod názvem Rozhledy světem. Rozhledy světem. I k tomu Unitářská akademie chce přispět. Mezi našimi lektory jsou v každém modulu zastoupeni významní zahraniční odborníci. Přednášela tady například výkonná ředitelka Mezinárodní unitářské organizace ICUU Sára Ešerová, profesor z Protestantského teologického institutu v Kluži Šándor Kováč
nebo Eric Cherry z Ústředí amerických unitářů univerzalistů. Zahraniční spolupráce je pro nás důležitá. Rozvíjíme proto intenzivní vztahy jak v akademické, tak v praktické sféře s unitářskými vzdělávacími institucemi v Rumunsku a Spojených státech amerických, i s Mezinárodní radou unitářů a univerzalistů a Mezinárodní asociací pro náboženskou svobodu. Ostatně akademie se účastní i studenti z jiných zemí. Je to poměrně snadné, protože všechny materiály jsou k dispozici nejen v češtině, ale i v angličtině a veškerá výuka je simultánně tlumočená, čili je souběžně dostupná v obou jazycích. Atmosféra při setkáních unitářské akademie je přátelská a neformální. Přispívají k tomu i četné workshopy, často netradičně vedené, o to však zajímavější. Pro studenty jsou oblíbeným oživením výuky. A do programu se vždycky vejdou i akce, které s výukou vlastně nesouvisí, ale výborně pomáhají utvářet a udržovat kamarádské vztahy mezi účastníky. Patří mezi ně například společné vaření večeře. Nevěřili byste, jak úžasně to lidi propojí. Společné zpívání a podobně, prostě máme co sdílet. Podněty k dalšímu vzdělání, zkušenosti, myšlenky a názory a samozřejmě společně prožité okamžiky. Při práci v malých skupinkách nebo v rámci doplňkových programů, včetně spontánních večerních posezení, je také mnoho příležitostí najít si nové přátele. Ale zároveň si každý podle své potřeby může vyhradit dost času i nerušený prostor na stišení, rozjímání, zkrátka na to být sám se sebou. Unitářská akademie, jak jsme již řekli, byla založena v roce 2016, konkrétně 11. prosince. Uvádění přesného data se na jedné straně může jevit jako až přílišná formalita, ovšem na druhé straně může být také významným symbolem a důležitým dnem v dějinách českého unitářství. Značí totiž počátek nové, živé, činorodé etapy v kontextu našeho tvůrčího náboženství. Je to nová tradice. Unitářská akademie chce být celkově podpůrným, inspirativním, ale také zábavným a vtipným prostředím. Dalo by se toho ještě říct o hodně víc, jenomže lepší bude, když se zkrátka podíváte na naše stránky, a nebo ještě lépe, když se mezi nás přijedete podívat.